Věra měla 80 let a Marie si myslela, že ji bude hlídat jen kvůli penězům, nikdy by ji nenapadlo, že on začne pečovat o části její duše, které už považovala za mrtvé, když přijala práci. Bylo to z nutnosti. Na stole se jí hromadily účty jako věž z kostek domina, manžel se od ní stále více vzdálil a děti už ji nepotřebovali tak jako dřív. Dům v malé vesničce nedaleko Českých Budějovic působil obrovsky, chladně, plný nepříjemného ticha. Kamarádka jí pověděla o starém pánovi, který hledal někoho na odpoledne na společnost, přípravu čaje, pomoc s léky, čtení novin. Protože už špatně viděl, jmenoval se pan Josef a bydlel ve staré vile na konci ulice, té s velkou železnou bránou porostlou břečťanem, o které každý ve vsi věděl. Říkalo se, že byl kdysi inženýrem, procestoval Evropu, ale teď, vdovec a bez rodiny poblíž, zůstal sám. Poprvé, když Marie prošla tou bránou, cítila mrazivý respekt, nestrach. Bylo to, jako kdyby vstoupila do světa, kde zastavil čas. Pan Josef ji přivítal v předsíni, opírajíc se o hůl, stále vysoký, s mírně schrbenými zády, sněhově bílými vlasy a šedýma očima, které i přes věk zářily neklidným leskem. Nepozorovala v nich rezignaci, jaká bývá u starších lidí v okolí, ale zvědavost, jako by ji chtěl rozluštit od prvního okamžiku. Vy jste ta, co se o mě bude starat? Zeptal se hlubokým, pomalým hlasem. Ano, pane Josefe. Jmenuji se Marie. Doporučila mě sousedka Rosa. Aha, Rosa, ta se pořád plete do cizích záležitostí, usmál se jen lehce. Vstupte, zavelel. Dům byl jako živé muzeum, masivní dřevěný nábytek, staré fotografie v sépiovém rámu, police plné knih o inženýrství i klasické literatury. Všude vonělo po starých časech a zároveň to bylo útulné, jako chalupa, kde každý kout skrývá tajemství. Ten den, když mu připravovala čaj, všimla si, jak ji pozorně sleduje. Nebyla to nepříjemná pozornost, ale spíš jako když někdo oceňuje, co už dlouho neměl: ženu, mládí, životní sílu. Chodíte příliš rychle, jako kdybyste měla na zádech celý svět, řekl najednou. Marie nervózně zavrtěla hlavou. Je to zvyklost, doma pořád běhám z jedné strany na druhou. Tady není kam spěchat. Tady se můžete naučit chodit pomalu. Nevěděla, co odpovědět, ale jeho slova jí utkvěla v paměti. On chodil pomalu, mluvil pomalu, ale každá věta měla váhu, jako by v ní žil celý život. Vyprávěl jí, že před 10 lety přišel o manželku. Po takovém člověku se nechce hledat náhrada, přiznal. Jeho upřímnost jí dojala víc, než chtěla připustit. Když odcházela, ulice byla už tmavá, větve starého stromu před domem se houpaly ve větru a ona místo, aby chtěla utíkat domů, cítila podivnou touhu vrátit se. Nejen kvůli penězům, bylo to kvůli němu, jeho hlasu, způsobu, jak se na ní díval, podivnému magnetismu, který ho obklopoval. Myslela si, že to bude obyčejná práce, ale už ten první den poznala, že péče o pana Josefa bude zkouškou jejího srdce. Pečovat znamená někdy poslouchat ticho, sdílet pohledy a nechat čas zastavit se ve společnosti druhého. Druhý den odpoledne byla brána pootevřená, jako by na ně už čekal. V ruce nesla pytlík s čerstvým chlebem a ovocem, které koupila cestou. Gesto, které nevzniklo přemýšlením, našla ho sedět v obývacím pokoji v zeleném sametovém křesle s knihou na klíně. Přišla jste brzy, řekl, když zvedl oči od stránek. To o vás svědčí dobře, usmála se Marie, ukázal na stůl. Co to máte? Chléb a ovoce, myslela jsem, že by se vám mohlo hodit. Pomohla mu vstát. Pomalu se opíral o hůl, ale bylo vidět, že sílu ještě má. Zavedl ji do kuchyně a zatímco krájela chléb a nalévala kávu, vyprávěl o své mládí, cestách po Evropě, městech, která poznal jako inženýr. Marie naslouchala fascinovaně, jako pilná studentka, zatímco jí nůž klouzal po slupce pomeranče. Víte, co je nejtěžší na tom dosáhnout mého věku? Zeptal se náhle. Co? Odpověděla zvědavě. To, že vás všichni vidí jako starý kus nábytku, co už nemá co říct, zůstala sticha. Jeho slova ji zasáhla, možná proto tu byla,
aby mu připomněla, že pořád má hlas, vzpomínky, přítomnost, a v koutku jejího srdce pocítila, že on jí začíná vracet něco, co ztratila pocit být opravdu slyšená. Ten večer ji požádal, aby mu přečetla kapitolu z knihy na stole. Nejdřív si myslela, že je to nějaký román, ale byla to filozofie o životě a smrti. O hodnotě přítomnosti četla nahlas, vnímajíc, jak její šedé oči sledují spíš její rty než slova. Máte teplý hlas, zašeptal, když skončila. I tvrdá slova znějí jako obětí Marie z Rudla. Nikdo jí tohle neřekl už léta, ani manžel, a přiznala si, že jí to příjemně znělo právě od něj, když se setmělo. Pomohla mu vystoupat po schodech, jeho ruka pevně držela zábradlí a druhá spočívala na jejím paži. Když došli nahoru, na chvíli se zastavil. Marie, řekl vážně, vy mi připomínáte, že pořád žiju, a nemluvím jen o dýchání. Nevěděla, co říct, jen se usmála a popřála mu dobrou noc. Když znovu prošla železnou branou s chladným větrem na tváři, pochopila, že tahle práce ji změní. Pečovat o něj byla povinnost, cítit to, co začínalo v jejím srdci, už něco jiného. Říká se, že zvyky jsou nebezpečné, protože když si na někoho zvyknete, už ho nepustíte tak snadno. Další týdny se stávaly sérií malých rituálů mezi panem Josefem a Marií. Začala přicházet téměř každý den ve stejnou dobu, s taškou plnou nákupu nebo s novou knihou pod paží. Pan Josef ji už očekával v obývacím pokoji, vždy s tím zvláštním leskem v očích, který ho jakoby omlazoval. Rutina začínala v kuchyni. Marie připravovala kávu nebo čaj, on si sedal ke stolu a vyprávěl příběhy ze své mládí. Nebyly to obyčejné historky, ale vyprávění o přístavech dalekých zemí, nočních vlacích v Evropě, ženách, které na něj hleděly stejným úžasem jako on na ni. Marie poslouchala fascinovaně, s úsměvem, který už nedokázala skrýt. Jedno odpoledne, zatímco krájela zeleninu na polévku, pan Josef vstal ze židle a pomalu přišel k ní. Opřel se o hůl a sledoval, jak jí ruce tančí s nožem. Máte pevné ruce, poznamenal tiše. Ruce ženy, která umí pracovat, ale také hladit. Marie stuhla, snažila se to neskrývat. Nebyla to slova stařečka, který si nedokáže poradit, ale muže, který přesně ví, co říká. Pocítila zvláštní teplo, dech se jí mírně zrychlil. Nedívejte se na mě tak, pane Josefe, zasmála se nervózně. Jen pozoruji. V mém věku je pozorování téměř umění. Oba se zasmáli a napětí se na okamžik rozplynulo, ale uvnitř ní něco změnilo směr. Uvědomila si, že už netrpělivě čeká na ty pohledy a nečekané poznámky, které ji nutily cítit se živou. Další zvyk, který se zrodil, bylo společné čtení při západu slunce. Marie si sedala naproti němu, zapalovala lampičku a četla nahlas. On ji často přerušoval otázkami, jindy zavíral oči a jen poslouchal. Jednou večer, když dočetla kapitolu, otevřel oči a řekl, kdyby mě moje žena slyšela, byla by klidná. Dáváte mi něco, co jsem ztratil společnost s duší, zůstala bez slova. Bylo to nejupřímnější vyznání, které jí kdy řekl, a ona, která přišla jen kvůli penězům, začínala chápat, že i ona ho potřebuje způsobem, který se ještě neodvážila pojmenovat. Když ten večer odcházela, chytil ji za ruku, nebyl to náhodný dotek. Jeho prsty zůstaly spojené s jejími o něco déle než obvykle, jeho oči se zabořily do jejích a ona pocítila, že není třeba slov, aby pochopili, co oba cítí. Nešlo už jen o práci, rutinu. Něco v nich rostlo a každý den to sílilo. Dotek může být náhodný, ale když se opakuje, přestává být náhodou a stává se němou zpovědí. Dny se stávaly intimnějšími, i když navenek o tom nikdo neměl tušení. Pro sousedy byla Marie jen ženou, která se stará o starého pána z velkého domu, která odpoledne chodí uvařit čaj a udělat společnost. Ale uvnitř těch zdí se pomalu tkalo neviditelné pouto, které nemohla ignorovat. Pan Josef ji začal pouštět do svého světa, který přesahoval vzpomínky. Jedno odpoledne jí ukázal svůj pracovnu místnost plnou starých plánů a poznámkových bloků. Na stole ležely nákresy mostů, výpočty a schémata staveb, kterým sama úplně nerozuměla,
ale které svědčily o muži, který kdysi dokázal tvořit a měnit svět. Tady jsem trávil celé noci, řekl, hladil zažloutlý nůc. Zatímco ostatní spali, já snil, že mé mosty spojí města. A nějak se mi to povedlo, podívala se na něj s úctou, ten 80letý muž byl víc, než si vesnice myslela, nejen osamělý vdovec, ale někdo, kdo zanechal stopy, pocítila zvláštní hrdost, jako by i ona patřila k jeho příběhu. Začaly se odehrávat rozhovory stále osobnějšího rázu, přemýšlel o jejím životě, dětech, manželství, zpočátku odpovídala vyhýbavě, ale postupně se otvírala, přiznala mu, že se cítí opuštěná, že ač vdaná, už dlouho necítila opravdové obětí, pohled, který by ji učinil ženou, on. Poslouchal tiše, s tou svou klidnou trpělivostí, která ji vždy rozložila, nakonec řekl něco, co ji zasáhlo hlouběji než cokoliv předtím. Samota není jen nedostatek společnosti, ale nedostatek pozornosti. Vy si zasloužíte, aby vám bylo věnováno všechno, co vás dělá výjimečnou. Ta věta jí vzala dech, cítila, že ji vidí, že čte její duši, a každé jeho slovo bylo zrcadlem její pravdy. Doteky začaly přicházet téměř nepozorovaně, když mu pomáhala stoupat po schodech, jeho ruka už nespoléhala jen na její paži, ale klouzala dál. Jemně hladila její kůži s pomalostí, která nepůsobila náhodně, když mu podávala knihu, jeho prsty zůstaly na jejich o něco déle, než bylo nutné, a když se spolu smáli. Občas jeho pohled sklouzl z jejich očí na rty letmý, ale nezaměnitelný. Jednoho večera, kdy uklízela čajové šálky, přistoupil k ní rozhodněji. Jeho prsty se dotkly jejich, když bral tác, a tentokrát ho nepustil hned, zůstala stát jako přikovaná. Marie, zašeptal hlubokým hlasem, někdy se ptám, jestli cítíte to, co já, zaklepalo jí v kolenou, ticho v domě bylo těžké a srdce jí bušilo jako zvon, neodpověděla, jen sklonila hlavu a pomalu stáhla ruce, jako by ten pohyb byl už odpovědí. Tu noc, když vyšla ven, čerstvý vzduch jí praštil do tváře, ale uvnitř hořel nový oheň. Jeho otázka pulcovala v jejím srdci jako sdílené tajemství, které už nešlo vzít zpět, pečovat o něj už nebylo jen povinností, ale pokušením, a ona pomalu ztrácela strach to přiznat. Ticho mezi dvěma lidmi může říct víc než 1000 slov, a té noci, v jeho pokoji osvětleném starou lampou, jim ticho promluvilo oběma. Marie přišla o něco později než obvykle. Pršelo a její oblečení ještě neslo vůni deště. Pan Josef jí čekal v křesle, přikrytý dekou. Když ho uviděla, vyklonil rty v úsměv, který ji rozložil. Myslel jsem, že mě dnes déšť připraví o společnost, řekl. Ani déšť mě nezastaví, pane Josefe, odpověděla téměř bez rozmyslu a sama se divila, jak přirozeně to vyšlo. Šla do kuchyně připravit čaj, ale on tentokrát požádal o něco jiného. Posaďte se ke mně, Marie. Neutíkejte tak, čaj ještě chvíli počká, poslechla, seděla vedle něj a poprvé si uvědomila, jak jsou blízko, jak málo je mezi nimi. Jeho šedé oči se zabořily do jejich a hodiny na zdi odtikávaly každou vteřinu, jako by chtěli prodloužit ten okamžik. Už dlouho neměl kdo mě opravdu sledovat, řekl tiše. Všichni spěchají, ptají se, jak se mám, a jdou pryč. Ale vy zůstáváte a to mě činí živým. Chtěla něco říct, ale nemohla, její rty se sotva pohnuly a on to poznal, pomalu natáhl ruku a položil ji na tu její. Byl to jednoduchý dotek, ale prohnal jí mráz po zádech. Nebojte se, Marie, pokračoval. Vím, že nemám cítit to, co cítím, ale pokaždé, když projdete tou bránou, dům ožívá, a já s ním. Srdce jí bušilo jako zvon, věděla, že je to nebezpečná hranice, ale už nemohla popřít, co se uvnitř ní děje. Pane Josefe, zašeptala sotva slyšitelné. Nedělejte to. Proč ne? Odpověděl jemně. Ze strachu, zvyku, nebo protože víte, že je to pravda. Její ticho bylo odpovědí, jeho ruka stiskla tu její pevněji a ona ji neodtáhla. Byl to první moment, kdy to přijala bez útěku a výmluv, podívala se mu do očí a viděla v nich směs něhy a zadržované touhy, něco, co by nikdy nečekala u 80letého muže. Tu noc se nic víc nestalo, a přece se stalo všechno.
Když vstávala, jeho prsty jemně sjely po zápěstí, jako by ji prosili, aby neodcházela, a ona, s chvějícím se hlasem, slíbila, že přijde příští den. Zase dřív venku přestalo pršet, ale v jejím nitru zuřila bouře, poprvé nepřemýšlela o penězích, povinnosti nebo manželství, myslela jen na něj. Tu noc pochopila, že udělala krok, ze kterého není návratu, už nebyla jen pečovatelkou a on nebyl jen stařečkem, byly dvě samoty, které se začaly poznávat ve tmě, jsou večeře, které nenasycují tělo, ale duši. A právě tu noc, před panem Josefem, zjistila, že i ticho může mít chuť. Příští odpoledne přišla Marie o něco dřív, jak slíbila. Brána byla pootevřená a v kuchyni už na ní čekal pan Josef, opřený o hůl, s rukou položenou na stole, kde byly připravené 2 talíře, 2 sklenice a otevřená láhev vína. Dneska mě nemusíte hlídat, Marie, usmál se jemně. Dneska vás chci pozvat na večeři, stála chvíli nehybně, nevěděla, jestli je správné to přijmout, ale teplo v jeho pohledu jí dalo odvahu. Připravil jednoduché těstoviny se skvělou omáčkou, která voněla po česneku a bylinkách. Marie nalila víno a brzy seděli proti sobě, sdíleli něco, co přesahovalo vztah pečovatelky a starého pána. Rozhovor plynul hladce. Pan Josef vyprávěl o své ženě, jak se seznámili na plese v 60. letech, o společných cestách. Marie mu svěřila své děti, manželství, které už dávno ztratilo jiskru, pocit neviditelnosti v domě, kde by měla být doma. V každém vyznání se rodila intimita, která je zblížila. Víš, Marie, řekl a točil sklenicí ve víru, někdy si myslím, že člověk by neměl čekat na smrt, aby si dovolil znovu cítit. Jeho slova ji zasáhla jako šíp. Nevěděla, jestli mluví o sobě, o ní, nebo o obou. Po večeři vstala, aby uklidila talíře, ale on ji zastavil, vzal ji za ruku tak jemně, že ji to zastavilo na místě. Nech je být, Marie, řekl tiše. Nejsme tu, abychom myli nádobí, ale abychom se na sebe dívali. Zůstala stát jako zmrzlá, srdce jí bušilo v krku, cítila jeho teplo na své kůži a nemohla odtrhnout oči od těch šedých očí, které jako by jí četly celou. Na okamžik myslela, že se k ní nakloní, ale místo toho vzal její ruku k ústům a políbil ji. Pomalý, uctivý polibek, plný něhy, který ji zasáhl až do morku kostí. Nemohla nic říct, jen tam stála a nechala ten gest mluvit za oba. Byla to první překročená hranice, první jasný znak, že mezi nimi už nejde jen o společnost. Když odcházela, její kroky byly nejisté, venku ji hladil noční vánek, ale ona pořád cítila teplo jeho rtů na své ruce. Někdy není potřeba polibek na rtech, aby se člověk ztratil, stačí dotek kůže o kůži, aby se všechno změnilo. Člověk může dlouho klamat sám sebe, že vše je nevinné, dokud zpověď neodhalí pravdu a není cesty zpátky. Příští den přišla Marie s knihou pod paží, byl to jednoduchý román o nemožné lásce. Myslela, že pana Josefa zabaví, ale netušila, že hlasně čtené slova postaví ji samu před nečekané zrcadlo. Pan Josef seděl ve svém oblíbeném křesle s rozsvícenou lampou a čekal, jako vždy. Když si sedla vedle něj a otevřela knihu, všimla si, že ji sleduje víc než stránky, přesto začala číst. Příběh vyprávěl o ženě vdané, která se cítí osamělá a nachází útěchu v nečekaném obětí. Jak hlas naplňoval místnost, cítila, jak se jeho dech sklidňuje v rytmu jejich slov, jako by každá věta mluvila přímo k němu. U jednoho napjatého místa se zarazila, nervózně, v ruce jí mírně třásly na papíře. Proč přestáváš, Marie? Zeptal se tiše. Nevím, možná protože se příběh příliš podobá našemu životu. Tvému nebo mému, přerušil ji a tentokrát se neusmál. Ticho, které následovalo, bylo těžké. Nakonec zavřela knihu a položila ji na stůl. Tváře jí planuly. Pane Josefe, zašeptala. Víte, že to, co se mezi námi děje, není normální. Normální? Zopakoval a opřel se o hůl, naklonil se k ní. Kdo rozhoduje, co je normální v 80 letech? V mém věku už člověk nechce jen dodržovat pravidla, hledá to, co ho udržuje naživu. Jeho slova ji rozklepala. Nebyl to stařec, který se smířil s osudem,
ale muž, který stále umí toužit, natáhl ruku a jemně pohladil její tvář. Byl to pomalý, téměř uctivý pohyb, který ji donutil zavřít oči, když je otevřela. Byl tak blízko, že cítila jeho dech. Řekni, že nic necítíš, a já se zastavím, zašeptal, nemohla, chtěla říct, ne, ale místo toho vydechla povzdech, to stačilo, jeho. Palec sjel po její tváři až k ústům a ona, v neovladatelném impulzu, otočila hlavu a políbil ho, krátký, nesmělý, téměř letmý polibek, ale zažehnul vše, co oba potlačovali, okamžitě se od sebe odtrhli, překvapení z toho, co se právě stalo, on se usmál a oči mu zvlhly. Teď už není cesty zpátky, Marie, a měl pravdu, tu noc, když vycházela z domu, měla pocit, že její kroky nevedou zpátky domů, ale na novou cestu plnou nebezpečí, touhy a něhy. První polibek nebyl na rtech, ale druhý už ano, a ten druhý změnil navždy to, co byli. Bouře nepadá jen z nebe, někdy se rozpoutá uvnitř člověka a když se setká s jinou bouří, není cesty. Jak ji zastavit? Obloha se ten den zatáhla černými mraky a vzduch voněl deštěm, dorazila promočená, vlasy jí přilepily na čelo a srdce bylo. Rychleji než obvykle nevěděla, jestli je to kvůli blížící se bouři nebo vzpomínce na polibek, který si ukradli minule. Pan Josef jí otevřel dveře dřív, než stihla zaklepat, prohlédl ji od hlavy až k patě a zasmál se tiše. Chceš mě vyděsit? Vypadáš jako z filmu o apokalypse. Déšť mě chytl za rohem, smála se nervózně. Ale tady jsem, podal jí ručník a zavedl do obýváku, lampa byla rozsvícená, dům voněl čerstvou kávou a venku hřmělo, bylo, jako by se celý svět zavřel s nimi a donutil je čelit tomu, co už nemohli skrývat, seděla naproti němu a sušila si vlasy, zatímco jeho pohled sledoval každý její pohyb, vzduch byl těžší, elektrický, jiný než obvykle. Marie, řekl najednou, můžeš odejít, kdy chceš, nikdo tě nenutí zůstat se mnou. A co když zůstat chci? Zeptala se bez přemýšlení, ten výměna byla jako blesk rychlá, intenzivní a schopná všechno zapálit. Pan Josef se pomalu zvedl, opírajíc se o hůl, a přistoupil k ní, volnou rukou vzal ručník a začal jí jemně sušit vlasy, skoro uctivě, zavřela oči, cítila teplo jeho prstů na kůži pod mokrými vlasy, když skončil, nepohnul se. Ruce zůstaly na jejich ramenou a ona zvedla pohled, byly tak blízko, že hřmění venku znělo jako ozvěna toho, co se odehrávalo uvnitř, nic neřekl. Naklonil se k ní a tentokrát se. Jejich rty spojily bez nejistoty, byl to polibek pomalý, hluboký, plný té zvláštní směsi touhy a něhy, kterou mohl dát jen on, cítila, jak mu ruce mírně třesou na zádech, a své paže sevřela kolem jeho košile, jako by se bála, že zmizí, bouře bušila do oken, ale pro ní se celý svět zúžil na ten okamžik, na toho muže, který ji v 80 letech dokázal učinit živou víc než kdy předtím, oddělili se s obtížemi, dýchali zrychleně, on jí hladil tvář dlaní, jeho oči zářily, jako by mu bylo o 20 méně. Cítíš to, Marie? Zašeptal. Ano, odpověděla roztřeseným hlasem. A nechci přestat cítit, to byl skutečný začátek, hranice byla překročena navždy, už nebylo pochyb, že to, co mezi nimi vzniklo, přestalo být péčí a stalo se vášní. Venku bouře přejde s úsvitem, ale ta, kterou rozpoutali uvnitř sebe, teprve začala. Minulý týden se ve vesnici začaly šířit zvěsti. Marie se cítila jako herečka v divadelní hře, kde každý šepot mohl být závěrečnou scénou. Ráno jí sousedka Rosa, která ji kdysi doporučila panu Josefovi, přišla nenápadně připomenout, že se na ní prý pořád něco říká. Marie jen pokrčila rameny a snažila se smát, ale v koutku duše věděla, že je to začátek konce iluzí. Pan Josef ji však uklidňoval svým klidem a moudrostí, která jakoby vycházela z hlubiny stovek prožitých let. Marie, řekl jednou odpoledne, když spolu seděli v zahradě pod rozkvetlým třešňovým stromem, nemůžeme se nechat zlomit. Ti, kdo mluví, nikdy nepochopí, co mezi námi je, jeho slabé ruce sevřely její dlaně pevněji, jako by chtěl do nich přenést svou sílu. Marie se usmála skrz slzy a věděla, že už není sama. Že láska, kterou našla,
je silnější než jakýkoliv soud. Jednoho večera, když pomáhala panu Josefovi do postele, se jejich pohledy střetly a on se zeptal tiše: Marie, cítíš už, že je to víc než jen společnost? Srdce jí poskočilo, ale odpověděla upřímně: ano, pane Josefe, cítím. Přikývl a jemně ji políbil na čelo. Pak už není cesty zpátky, ale já to nechci jinak. V tu chvíli se zdálo, že celý svět stichl, aby mohl slyšet jejich tichou dohodu, ale osud měl pro ně ještě jednu zkoušku. Jedné noci, když Marie odcházela, uslyšela za sebou kroky. Otočila se a uviděla pana Josefa, jak drží v ruce starý dopis, jehož obálka byla zažloutlá a roztřepená. Marie, řekl s vážným výrazem, toto je něco, co jsem ti ještě neukázal. Tajemství, které může všechno změnit. Její dech se zastavil. Co může skrývat muž, jehož život zná už tak dobře? Dopis, starý jako on sám, byl klíčem k tajemství minulosti, které mohlo otřást jejich budoucností, a právě tam, uprostřed noci, začínalo nové dobrodružství, které oba postavilo před nečekané rozhodnutí. Jaké tajemství skrývá starý dopis a jak ovlivní jejich vztah, to se dozvíte příště. Marie se ten dopis třásla v rukou, jako by držela křehký porcelán, který mohl každou chvíli rozbít. Pan Josef seděl vedle ní v křesle, jeho šedé oči byly temné a plné vzpomínek, které nechtěl vyslovit nahlas. Tohle je poslední dopis od mé ženy, začal tiše. Psala mi ho těsně předtím, než odešla. Marie se naklonila blíž, její hedvábné šaty lehce klouzaly po židli a z výstřihu jí vykukovaly jemné krajky, které dodávaly její postavě neodolatelný nádech tajemna. Její elegantní černé lodičky tiše dopadaly na dřevěnou podlahu, když se posunula blíž k panu Josefovi. Vzduch mezi nimi byl napjatý, jako by čekal na vyprávění, které změní jejich životy. Přečtu ti to, řekl a rozvázal pečeť. Jeho hlas byl chvějící se, ale pevný. Milý Josefe, pokud toto čteš, znamená to, že už nejsem s tebou. Ale chci, abys věděl, že jsi byl mým největším štěstím. Vím, že život není vždy spravedlivý a někdy nás osud zavede do temných míst. Prosím, nezapomeň, že i když nejsem fyzicky u tebe, budu vždy tvým světlem v temnotě. Marie cítila, jak jí slzy stékají po tvářích, a pohledem hleděla do panových očí, které se leskly stejně. To je nádherné, zašeptala, ale proč si mi to nikdy neukázal? Pan Josef se zhluboka nadechl. Protože jsem se bál, že když to přijde na světlo, ztratíme to, co máme teď. Ale také jsem věděl, že pravda nemůže zůstat navždy skrytá. Marie se naklonila a jemně položila ruku na jeho pokrčená záda. Nemusíš se bát, řekla tiše. Jsme spolu, a to je to nejdůležitější. Jeho prsty se pomalu propletly s jejími a v ten moment jim oba prošel proud něhy a touhy, která byla stejně stará jako jejich společné chvíle, ale pak zazvonil telefon. Přerušil jejich tichý okamžik. Pan Josef se zvedl a zvedl sluchátko. Jeho výraz stvrdl. Dobrý večer, pane Josefe, ozval se hlas z druhé strany. Mluvím z městského archivu. Našli jsme něco, co byste měl vidět. Marie se podívala na pana Josefa s překvapením. Co to může být? Zašeptala, on se usmál smutně. Zdá se, že minulost nás ještě nenechá na pokoji, a tak se před nimi otevřela nová kapitola plná tajemství, která by mohla vše změnit. Co skrývá městský archiv a jaké stíny minulosti oživí, to uvidíte příště. Příběh ještě nekončí.